Vítám vás v rodišti Františka Palackého, našeho otce národa. Nacházíme se v podhůří Moravskoslezských Beskyd v malebné obci Hoclavice. 10 minut Nový Jičín, 10 minut Valašské Meziříčí. A já pro vás mám připravený rodinný dům s kompletním projektem na rekonstrukci. V rámci připraveného projektu se zde počítá se 2 bytovými jednotkami 3+KK, ale lze dům využít i jako vícegenerační. Na pozemku najdeme potom hospodářské stavení, při jehož odstranění získáte dalších 400 metrů stavebního pozemku. Studii a kompletní projekt mám připravený na stole. Pojďme se potkat na kávu a rád vám ho představím. Jsem Martin Matela, Lev Realit.